V jednom videu jsem se vás ptal, co byste chtěli za příští sérii. A to jsem upřímně nečekal. Nečekal jsem, že budete mít zájem o tak zdlouhavou a nudnou sérii. Tak aspoň se nemusím převlíkat za děsivého klauna a koupat se ve vaně plné hov... Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků. Dnes se dozvíte i to, co vám dějepise běžně neřeknou. V historii českých zemí byste nehledali tak krutého a zároveň tak zbabělého panovníka, jako byl Boleslav III. Co vedlo k jeho činům, co vůbec udělal a jak nakonec skončil? Nebojte, to si vše řekneme. Na začátku si musíme říct, jak to bylo s jeho potomstvem. Je možné, že měl manželku a s ní i dítě, avšak nikoliv syna, ale jen dceru. Tu pak provdal předákovi z rodu Vršovců a ti spolu možná měli i syna, který však možná nepřežil vyvražďování Vršovců za vlády knížete Oldřicha, ale to už předbíháme. To, že neměl mužského potomka a už mu táhl pomalu na 30, byl možná jeden z důvodů, proč se bál, že jeden z jeho mladších bratrů mu trůn vezme. Proto začal konat dílo ďáblovo. Svého bratra Jaromíra nechal zajmout a bolestivým způsobem vykastrovat. Dalšího bratra, Oldřicha, chtěl pro změnu urusit v parní lázni. Avšak ten díky informátorovi atentát přežil. Oba bratři se tak s matkou Emou vydali raději do bezpečnějšího Bavorska. Když se Boleslav ujal trůnu, české země byly na rozpadnutí. Zatímco za jeho otce a dědy sahal český stát až k dnešní Ukrajině, tak za něj zbyly jen samotné Čechy, jelikož ostatní území si vzalo Polsko s Uherskem. Navíc proti Boleslavovi vypukl povstání vedené Vršovci a Bolek se tak musel stáhnout a utéct též do Bavorska, kde byl nějakou dobu držen, avšak se smířil s polským knížetem Boleslavem Chrabrým, ke kterému se i uchýlil. Chrabrý mezitím využil situace v Čechách, dosadil tam nějakého Vladivoje, asi příbuzného z přemyslovského rodu, který však vládl pouze rok. Proč? To už je na příští video. Po Vladivojovi a po bratrovi Jaromírovi, tedy Chrabrý, dosadil na český trůn opět Boleslava III., který si to ale zase podělal. Chtěl se totiž pomstit svým odpůrcům, kteří ho sesadili z trůnu, Vršovcům. Pozvali tedy na hostinu jako na důkaz vzájemného usmíření. Avšak poté dal rozkaz zabít každého hosta, který dorazil na hostinu a začala velká jatka. Sám pak vršovskému zeťovi utěl hlavu. Boleslav si tak opět proti sobě poštval Čechy a vypukl proti němu již druhé povstání. Samotný Polák Chrabrý si to také nenechal líbit a pozval Boleslava k sobě do Krakova. Tam ho nechal zatknout, oslepit a nakonec i uvěznit. Sám se pak ujal českého trůnu. Opuštěný a oslepený Boleslav strávil tak posledních 30 let v polském vězení, kde nakonec i zemřel. Nelítostní kníže tak svou karmu právem dostal.